Známý architekt jako jeho takzvaná školka byla v totalitní epoše místem, kde se setkávali nadaní studenti architektury a architekti, kteří měli možnost svobodně se rozvíjet. Samozřejmě, že v té době vlastně viděli něco, že se udělalo cosi, co ještě se nikdy neudělalo. A že tedy je možné to dělat zase zítra znovu, že to bude ještě lepší, protože to, co jsem viděl, tak to musím přece ještě vidět něco jako dál a dál. Že to udělám proto, že to umím a že to udělám 10x. Ne. Prostě přemýšlím o těch věcech, že to můžu udělat úplně jinak.